se dala krájet. Leží město Olomouc a z něho už 20 let vysílá Rádio Haná. Právě začíná dnešní show. Dobrý, ale my jsme na Hané. Kde jste kdo? Voláme Olešnicu. Hezky dobrý večer. Vážení hosté, milí klienti, pane primátore, pane řediteli, přátelé a příznivci Rádia Haná. Jsme zde v krásném a v luxusním prostředí NH Hotelu Olomouc a právě tady se uskuteční jedna z nejvýznamnějších událostí letošního roku. Je to oslava 20. narozenin Rádia Haná. Baví nás bavit vás. Je tu pan doktor Pavel Foretník, který stojí za celým Rádiem Haná už od samého začátku. Dobrý večer. Já jsem vám chtěl všem poděkovat. Opravdu tento večer je poděkováním pro vás všechny, naše zákazníky, sponzory, posluchače a příznivce. Já bych chtěl jen dodat, že i po těch 20 letech děláme rádio tak, aby nás to bavilo. Zároveň bavíme naše posluchače a do těch dalších let si přeju, aby to tak bylo i dál. Hodně štěstí, zdraví. Hodně štěstí, zdraví, hodně štěstí, Radio Haná. Hodně štěstí, zdraví. Chci tě mít, a tohle jediné myšlenky mé, ten, co ten provází. Co tvou lásku znám. Pojďme na to. Kapela No Name, užijte si dnešní večer. A zkus se s nami, vytřídal jsem pár kus jazera, všetký bělé letná. Nikaj ochrana i věděl, že za to stojíš a že si pekná. Ako zloděj, zakrádám se v noci a mrzím pod tvojou bránou. Vidíte vy? A verím sílu telepatie a vím, že počúvaš moju spoveď. Ďakujeme za nádherné privítanie Rádio Haná a celý Olomouc. Ahoj! Nech si žijí, nech si pek, nech nebo vyprázdní sa do čista. Neverím, čo s ľudmi robí sneh, aj keď budúcnosť je neistá. Veľa šťastia, zdravia. Veľa šťastia, zdravia, veľa šťastia, Rádio Haná, veľa šťastia, zdravia. Všetko najlepšie, majte sa krásne. 20. narozeniny Rádia Haná. Děkujeme našim partnerům.
Generální partner Mora. Svět kuchyňských spotřebičů. Hlavní partner Tana Oční centrum. Mediální partneři. Reklamní společnost AB Center. www.nejlepšíadresa.cz. Deník. Partneři akce. Inženýr Jiří Žoch, autovrakoviště Horka nad Moravou. Farmak Gastro. Hevos. Staves. Balus stavebniny. LBBV Bank. Bavy cestovní kancelář. Míle. Štrabak. Noir Interiér. Pearl Design. Techničtí partneři jsou NH Hotels. Katrin Jonáková. Zahradnické centrum Marciánová. Kaxa. JJ Models. A střední škola polygrafická Olomouc. Všem našim partnerům srdečně děkujeme.